Ne, je to samozřejmě jako naprosto neuvěřitelný pocit, protože já už jsem v Africe byl na spoustě míst, ale nikdy jsem se do takového alpinického pásma nedostal. To je prostě v podstatě hodně podobný naší tundře, nebo evropský, euroazijský tundře. Nicméně zvířata to tady jsou úplně jiná. Prostě peklo. Myslím, že jako v Africe není moc míst, kde v podstatě každé zvíře, nebo většina zvířat, by byly endemiti. Takže pocit parádní. Tady žije největší vlastně africký podzemní hlodavec Tachyorhynchus macrocephalus, což je zvíře, které dosahuje asi velikosti 1 kg. Je to zvíře teda, které se krmí nahoře, na rozdíl od ostatních podzemních savců. To znamená, má tunely otevřené a vylízá sem tam většinou na délku těla ven a když zaleze dovnitř, tak si ty otevřené tunely zahrabávat. Jo? Slouží to pravděpodobně jako antipredační strategie a taky to udržuje mikroklima. Tohleto zvíře je zajímavé nejen tím, že je podzemním savcem a velkým podzemním savcem, ale taky tím, že je vlastně hlavní potravou ohroženého vlčka etiopského. Je vidět, že to zvíře má hrozně úzký, špičatý čenich a to zvíře opravdu jako loví ty hlodouny i další savce, že vlastně čeká u ty nory a když se objeví hlava, tak ho prostě čapne. I když to zvíře už je na útěku, tak ho chytne třeba za zadek nebo za zadní nohy a vytáhne ho ven. Protože primárně jsem zaměřen na ty podzemní savce a teda doufám, že nějaké to zvíře čapneme. Akorát už jsem tady diskutoval tady s místními skauty, že to nebude nic snadného, no ale zkusíme to. We have for 5 animals, yeah? Four species, yeah? Okay. Yeah, rodents. Rodents. Yeah. Also for giant mole rat? All species of rodents. All species? Yeah. Are you sure? It's written in the permission, yeah? Did you okay, so. Okay. Also including the filming? Yes. Yeah. No tak pro mě je to takový jako splněný sen, protože já jsem nikdy jako nevěřil, že se vůbec jako do Bali Mountain dostanu a že bude možné jako velmi rychle a relativně snadno tohleto zvíře chytit. A myslím, že to je takový opravdu jako král mezi podzemními savci, fosoriálními savci. Takže splněný sen. My už studujeme podzemní savce léta, asi od roku 2000 a rozhodli jsme se, nebo plánujeme, že bychom rádi třeba udělali taky nějaký výzkum na tomhletom zvířeti, právě protože si myslíme, že znalosti o jeho ekologii, biologii, aktivitě, denní aktivitě budou důležité pro toho vlčka a vlastně pro ten jeho současný jako stav, pro jeho ochranářský statut a tak dále.